Stavíte moderní aplikaci s webovým frontendem a zároveň mobilní verzí, či budete poskytovat API třetí straně, klasický startup. Asi mnoho lidí by hned sáhlo po REST API pro komunikaci mezi backendem a zbytkem. Ale je to skutečně taková výhra? Moje jméno je Aleš Dostál a pokud chcete znát, jak to skutečně je, poslouchejte dál. Předtím, než si řekneme, proč REST jako takový není příliš hodný, je dobré zmínit, že existují ještě jiné alternativy. Jednou z těch alternativ, která se nabízí, je SOAP. Co je SOAP? SOAP je protokol na výměnu dat pomocí XML, alespoň tak to popisuje Wiki. SOAP vznikl v roce 1998 Microsoftu a v době svého vzniku vlastně přinesl ohromný boom. Co to znamenalo? Díky výměnému formátu XML totiž říkali, že jednotlivé systémy mezi sebou mohou být nezávislé. To znamená, že jeden systém může být napsán například v Javě, další v PHP, další v Pythonu a tak dále. Kromě toho v podstatě přišli s něčím, co se jmenuje VSDL, které popisuje jednotlivé služby. To znamená, že VSDL jako takové, kromě toho, že říká, co daný backend umí a neumí, definuje i restrikce. To znamená, které položky jsou například povinné, které jsou nepovinné a tak dále. Díky tomu začaly vznikat v podstatě systémy, které registrovaly tyto backendy jako služby a začaly se v podstatě k tomu i tak chovat. Do dnešní doby se dá říct, že SOAP jako takový existuje a existovat spousty let bude. Existuje ve velkých firmách. A důvodem, proč v dnešní době SOAP nepřepisují tyto firmy do něčeho jiného, je jednoduchý. V podstatě by jim to nic nepřinášelo. Dneska se dá říct, že SOAP není příliš vhodnou variantou. A pokud chcete znát důvod, proč SOAP jako takový není příliš vhodný, tak poslouchejte dál. I přes nesporné výhody SOAPu existuje hromada nevýhod, proč v dnešní době SOAP jako takový se nepoužívá. Existují dvě věci, které mě napadají. Ta menší je v podstatě samotné XML. XML jako takové je sice výhodné pro čtení lidským okem, nicméně má hromadu nevýhod. Jednou z těch nevýhod je například parsování. To znamená, že v některých jazycích může být složité samotné XML parsovat. XML jako takové je popsané pomocí jakéhosi XSDčka, který definuje, co to samotné XML je. Což v některých případech opravdu může být problém. A sám jsem se setkal s tím, že klientské aplikace občas měly problém s tím skonzumovat SOAPovou službu. Další nevýhodou toho XML je to, že XML jako takové je příliš ukecané. Což v některých případech mohl být problém, co se týče síťového provozu. Když si představíte, že chcete posílat v podstatě pomocí SOAPových služeb například jedno číslo, tak v podstatě musíte poslat tunu dat k tomu, aby se to dané číslo v podstatě mohli přenést na toho klienta. To jsou nevýhody pomocí díky XML. Další nevýhodou, a řekl bych tomu nejzásadnější, je absence architektonického stylu. Co to znamená? V podstatě v SOAPu jako takovém, vy jste neomezení v tom, jakým způsobem budete navrhovat svoje služby. To znamená, že SOAP jako takový vám nediktuje, jakým způsobem máte navrhovat své služby. To znamená, jestli služba je setová, jestli je getová a tak dále. Zjistíte jenom díky tomu, že vám to daný vývojář v podstatě popíše v daném VSDL. A toto v podstatě sebou přináší ohromné nevýhody a v podstatě nikoho to nenutilo k tomu, aby jednotlivý architektonický návrh udělal pomocí doménového řízení. Co je doménové řízení, si řekneme vlastně v restu. A to si myslím, že jsou asi ty nejzásadnější nevýhody SOAPu a to je ten hlavní důvod, proč SOAP v dnešní době jako takový v podstatě bych nedoporučoval používat téměř nikde. Nyní zkusme přejít na to, co je REST. REST jako takový je architektonický styl, který vás omezuje. Touto větou se dá asi nejlépe popsat a myslím si, že vyjadřuje přesně to, co REST je. A REST jako takový sice není závislý na HTTP protokolu, nicméně jeho nejčastější využití je právě z HTTP a my u něj také zůstaneme. HTTP protokol vystavuje mnoho metod, nicméně v RESTu jako takovém se jich používá pár. Zkusme si říct ty nejzákladnější. A těmi metodami jsou GET, POST, PUT a DELETE. A co to znamená? V podstatě REST jako takový vám předepisuje, co na jednotlivých metodách můžete a co na jednotlivých metodách nemůžete dělat. To znamená, že na GET metodě získáváte data, na POST metodě data vytváříte, na PUT metodě aktualizujete a na metodě DELETE záznam mažete. Díky tomu v podstatě vám REST jako takový přímo nahrává k tomu, abyste svůj návrh backendu v podstatě postavili pomocí doménového řízení. Co to znamená? V podstatě v RESTu jako takovém vystavujete jednotlivé entity a k těm entitám v podstatě definujete tyto metody. V praxi to znamená, že když si představíte například entitu zaměstnance, tak si představte, že entita zaměstnance jako taková v podstatě běží na nějaké URL adrese, dejme tomu
adresa může být váš systém lomeno employee a na jednotlivých metodách v podstatě s tím zaměstnancem jako takovým můžete pracovat. To znamená, pokud dáte get, získáte všechny zaměstnance. Pokud dáte get lomeno ID, získáte jednoho zaměstnance podle toho IDčka. Na post vytváříte, na put teda aktualizujete a na delete mažete. Díky tomu v podstatě máte možnost lépe si v podstatě dodržovat ten architektonický styl a umožňuje vám to jednu základní věc. A tou základní věcí je to, že nemusíte říkat v podstatě klientovi, co jednotlivé metody dělají, protože jsou definovány v samotném restu. Všechny tyto výhody samozřejmě jsou oproti SOAPu dobré. A další výhodou, která mě napadá, je to, že nejčastější využití formátu v restu je JSON. JSON jako formát v podstatě je mnohem použitelnější v dnešní době a zkusíme si říct, co ten JSON znamená. Co je tedy JSON? JSON jako takový je JavaScript Object Notation. A jinými slovy dá se říct, že JSON vzniknul díky JavaScriptu a pomocí JSONu se v JavaScriptu v podstatě zapisují objekty. A proč je JSON výhodný? A JSON jako takový má oproti XML jednu nespornou výhodu. A tou výhodou je, že je méně ukecaný. A když jsme se bavili v podstatě o XML a přenášení čísla pomocí SOAPu, tak si představte situaci, že v JSONu jako takovém, když budu přenášet číslo, tak to bude vypadat asi následovně. Složená závorka, název, který reprezentuje dané číslo, konec složené závorky. Tím pádem v podstatě extrémně snižujeme náročnost na síťový trafik. JSON jako takový má spoustu dalších výhod a jednou z těch ohromných výhod, která mě napadá hned na začátku, je ta, že když si představíte, že budete psát, což asi v dnešní době většina lidí dělá, frontend jako takový v JavaScriptu, tak při přenášení v podstatě JSONu, v podstatě JavaScript jako takový, ho nemusí složitě parsovat. Pro něj je JSON jako takový v podstatě nativní. Díky tomu v podstatě máte možnost s JSONem mnohem líp pracovat na frontendech, než v případě XML. Nyní zkusme přejít na to, proč REST jako takový je nevýhodný. Respektive proč já říkám, že je nevýhodný. V dnešní době hromada startupových firm a nejenom startupových firm v podstatě šahá po RESTu. Je to první varianta, která je hned napadne. OK, pojďme postavit backend, uděláme to RESTem, frontend si to pěkně skonzumuje a tak dále. Všechny tyto varianty jsou samozřejmě krásné. Do té doby než zjistíte, že v podstatě díky tomu, že REST stejně jako SOAP imperativní API, vám to způsobí spoustu problémů. Co znamená to slovo imperativní? Je to v podstatě jednoduché. Přesně vám definuje, jak vaše API má vypadat a respektive co bude přenášet. A klient jako takový nemá příliš možností to měnit. Zkusme si to ukázat na konkrétním příkladě. Když jsme se bavili v podstatě o tom zaměstnanci. Zaměstnanec jako takový má několik atributů. Například jméno, příjmení, osobní číslo a současně s tím může mít dalších 10 třeba atributů. Ale problém spočívá v jedné základní věci. Mobilní aplikace jako taková například bude chtít zobrazovat seznam zaměstnanců a zbytek dat ho nezajímá. Webová aplikace bude chtít zobrazovat část informací o zaměstnancích a zbytek ho taky nezajímá. Ale například pro integrace zase budete chtít všechna data. Což ale znamená, že budete mít problém v tom, jak vaše API navrhnout. První variantou, která se nabízí, je v podstatě to, že přesně definujete služby tak, jak je klient chce. Což je asi největší pitomost, kterou člověk může udělat, protože v té chvíli mu vznikne hromada služeb a duplicitních služeb jenom z toho důvodu, že jednou ta služba bude chtít konzumovat tyto atributy a po druhý bude chtít služba konzumovat jiné atributy. Druhá varianta, která se nabízí, je ta, že vlastně vystavíte celou entitu zaměstnance a v podstatě ten klient jako takový zahodí ty informace, které nepotřebuje. Což je sice hezké, ale samozřejmě to sobou přináší spoustu nevýhod. A tou nevýhodou základní, která je, tak je samozřejmě síťový trafik. To už se nebavím o tom, že například entita zaměstnance jako taková může dotahovat informace z jiných tabulek v databázi a tak dále a může to sebou přinášet i problémy výkonnostní na úrovni backendu. A všechny tyhle ty věci jako takové jsou extrémní nevýhodou a všichni lidé, kteří v dnešní době pracují s RESTem, například frontendoví vývojáři, mi určitě dají za pravdu, že REST jako takový se pro ně v podstatě stal jakýmsi antipaternem a většina lidí ho v podstatě začalo nenávidět. Zkusme si říct v podstatě, co se s tím dá dělat. Pokud vás zajímá, jakým způsobem se tomuhle dá vyhnout a jaký jsou v dnešní době možnosti, tak poslouchejte dál.
Pojďme se tedy podívat na ty alternativy. Z mého úhlu pohledu je ta alternativa pouze jedna. Tou alternativou je GraphQL. GraphQL bylo veřejnosti představeno v roce 2015 Facebookem a samotný Facebook tuto technologii využívá od roku 2012 ve svých systémech. GraphQL je dotazovací jazyk a je to jakousi alternativou za REST. A ti lidé měli přesně ten stejný problém, který jsem popisoval v nevýhodech RESTu. To znamená vystavení RESTového API, který je imperativní, a bohužel klienti měli různé požadavky. Co to znamená? Díky GraphQL máte totiž možnost, aby klient si sám určil, jaká data chce a jaká data nechce. Zkusme si to teda ukázat na tom konkrétním případě těch zaměstnanců. Bavili jsme se o tom, že entita zaměstnance může být komplexní a kromě rodného čísla, jména, příjmení a tak dále, může mít hromadu jiných atributů. A samozřejmě mobilní aplikace bude chtít znát jméno, příjmení, webová aplikace bude chtít znát rodné číslo a tak dále a integrace bude těch dat chtít získat víc, respektive například všechny. GraphQL jako takové vám totiž umožňuje jednu základní krásnou věc a to je to, že vy si dopředu říkáte, jaká data budete chtít získat. Takže jednoduchý příklad, budu chtít získat seznam zaměstnanců, ale zajímají mě jenom příjmení. Díky tomu v podstatě vy si dopředu definujete dotaz do GraphQL API a říkáte si, jaká data chcete získávat. Současně s tím GraphQL umožňuje další variantu a to je to, že kromě seznamu zaměstnanců můžete v rámci jednoho HTTP požadavku chtít udělat víc dotazů. To znamená, budu chtít získat seznam všech zaměstnanců, současně s tím budu chtít získat seznam všech online zaměstnanců, současně s tím budu chtít získat informace o společnosti a tak dále a tak dále. To vše můžete udělat v rámci jednoho dotazu. Díky tomu v podstatě GraphQL vám umožňuje, aby klient jako takový si přesně specifikoval svoje požadavky a vaše API jako takové může opravdu zůstat v podstatě obecné a kdokoliv, jakýkoliv klient si sám může určovat, co chce a co nechce. GraphQL vychází z patternu, který vlastně říká, že existuje pouze jeden endpoint, a tím endpointem nejčastěji, pokud je to ve výchozím nastavení, je vaše doména lomeno GraphQL. A na této adrese v podstatě máte dvě možnosti. Buď můžete na getové služby používat metodu get a do ní zapisovat v podstatě svoje query, popřípadě můžete to samé query poslat pomocí postu. Proč udělali tyhle dvě varianty? Tak důvod je jednoduchý. Každý člověk, který kdy pracoval s RESTem, tak moc dobře ví, že byl vždycky problém, pokud jste měli komplexnější filtr, který jste potřebovali pro získání dat, tak vlastně vznikaly jakési hacky, které spočívaly v tom, že daný filtr jste posílali postem, protože například pro get byly příliš sofistikované, příliš složité, například mohly být i příliš dlouhé a tak dále. To znamená, že GraphQL vás přímo nenutí k tomu, jestli budete posílat data getem nebo budete posílat data postem. To je asi úplně to nejzásadnější, co GraphQL nabízí. Takže ještě jednou, GraphQL vám v podstatě je pouze dotazovací jazyk a umožňuje vám to, aby byste si sami řekli, jaká data budete chtít získávat z daného API. Současně s tím můžete udělat tu věc, že můžete získat více dat na základě jednoho požadavku. Zkusme si povídat o tom dál. O tom, co jsme si představili základ GraphQL, pojďme se na něj podívat trošku blíž. A GraphQL umožňuje dva základní dotazy. Prvním dotazem je query, což je v podstatě getová služba, na základě které získáváte data. A druhou variantou je mutation, což v podstatě jsou setové služby, na základě kterých modifikujete data. A výměným formátem je tedy JSON, to ať na úrovni požadavků, tak i na úrovni návratových hodnot. A samotné query jako takové umožňuje spoustu věcí. A já tady všechny nechci specifikovat, určitě tady vyspecifikuju jednu a to jsou argumenty. A to znamená, že v podstatě vy napíšete klasický dotaz a na základě toho dotazu si pomocí argumentů definujete jeho hodnoty. Příkladem může být, že budu chtít seznam zaměstnanců a pomocí query nebo respektive pomocí argumentů si můžu definovat filtr. Ale zároveň s tím ty argumenty jdou využít i pro návratové hodnoty. Co to znamená? Když si představíte, že budu chtít získat seznam zaměstnanců, tak si představte, že budu chtít získat třeba status. Status, jestli jsou online nebo offline. Ale tento status budu chtít získávat jenom někdy.
Není nic jednoduššího, než napsat v podstatě jedno query a pomocí argumentů říct, jestli ty statusy budu chtít nebo nebudu chtít. GraphQL vám totiž umožňuje definovat podmíněné výrazy, to znamená umožňuje vám používat if podmínky a definovat tím, jestli danou hodnotu budu chtít vracet nebo nebudu chtít vracet. Kdy GraphQL teda využít? Autoři GraphQL na svých stránkách vlastně popisují, že je možné GraphQL použít i hned. Co to znamená? Představte si situaci, že v současné době máte napsané restové API, jste z něj samozřejmě nešťastní, respektive frontendáři z něho jsou nešťastní a chtěli byste využít GraphQL. Není nic jednoduššího, než začít tím, že v podstatě můžete obalit svoje restové API pomocí GraphQL. To si myslím, že je i taková ta nejméně invazivní metoda, jak vlastně začít s GraphQL. To znamená, že budete mít backend napsaný, který vystavuje restové API, a nad ním budete mít ještě jeden, který vlastně konzumuje restové API a transformuje ho do základu nějakého GraphQL. Samozřejmě používat tuto variantu nastálo je hloupost, jedná se spíše o jakousi mezifázi. Po případě to může být varianta, pokud mám backendový systém napsaný v restovém API a nemám možnost ho změnit, protože nejsem jeho autorem. V té chvíli ano, i tak je možné v podstatě GraphQL využít. Pojďme se podívat na GraphQL dál. GraphQL jako takové můžete použít v několika jazycích. Výchozí jazyk, který vám asi hned přijde na mysl, tak je samozřejmě JavaScript. Klasický příklad, rozjedu si Node.js server, do něj si nahraju knihovny GraphQL, postavím v podstatě celé API. Tento způsob teda používám i já. Nicméně není to nutné. Můžete GraphQL jako takové využít ve více jazycích. Například v C#, v Javě, v Ruby, v Pythonu a tak dále. Pro vlastně jednotlivé jazyky Facebook napsal knihovny, takže je možné GraphQL využít i v nich. Osobně si myslím, že využití GraphQL například v Javě je sice zajímavá varianta, nicméně osobně bych se do ní příliš nepouštěl. A důvodem proč je v podstatě, ten důvod je jednoduchý. Tím, že vlastně vy na začátku říkáte, nebo respektive klient říká, jaká data bude chtít získávat, máte docela těžkou práci v Javě, která vlastně je staticky typová, a vás jakoby víceméně nutí do toho, abyste si definovali přesně DTO objekty, které se budou vracet. A tímto vlastně musíte toto celé porušit, protože vlastně vy dopředu nevíte, jaká data bude klient chtít získávat. Osobně si myslím, že GraphQL jako takové je víc přirozené právě pro JavaScript. To si myslím, že z mé strany je pro GraphQL všechno a pokud by vás něco zajímalo, určitě mi zanechte komentář a děkuji za trpělivost. Mějte se fajn. Ahoj.